Takže vážení hosté, sestry a bratři hasiči, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní 141. výroční valné hromadě Sboru dobrovolných hasičů Příšovice. Ne jménem svým, ale jménem celého sboru. Děkuji vám, že jste vyhověli našemu pozvání a dostavili se v hojném počtu. I když se ten vlastně stav snižuje, je to celorepublikový, ale jsme velmi rádi, že se zúčastňujete. Srdečně mezi vámi a námi vítám přítomné hosty. Pana místostarostu obce Příšovice Jana Koška. Honzo, prosím. Bohužel další hosté, který jsme pozvali, nepřijeli z nějakých svých důvodů. A vás zahrádkářů Příšovice vítám Miloslava Šicha. Nyní prosím přítomné, aby povstání vzpomněli na naše zesnulé členy a vzdali čest těm, kteří již nemohou být mezi námi. A byli to tito členové: Josef Hroch, Jaroslav Najmon, Miroslav Picek. Prosím, povstaňte. Děkuji vám. Bohužel nelze valnou hromadu zahájit bez potřebných formalit, a tak z pověření výboru a z titulu své funkce jednatele oficiálně zahájí tuto valnou hromadu našeho sboru dobrovolných hasičů, která se bude řídit následujícím programem, které jste obdrželi spolu s pozvánkou. Zahájení přivítání hostů, volba návrhové komise, zpráva činnosti SDH za rok 2023, zpráva o hospodaření, zpráva revizora účtu, volba delegátů na valnou hromadu okrsku, návrh plánu činnosti na rok 2024, diskuze, usnesení a závěr. Má k tomuto programu někdo připomínku? Chce někdo dnešní program doplnit? Není-li tomu tak, žádám přítomné o schválení tohoto programu. Takže prosím, kdo je pro? Samozřejmě hlasují členové, takže pomáš se svůj si. Výborně, takže pro. To máš tady prezenčku, jo? On to nevíš. Takže proti nikdo není, předpokládám. Nikdo se nezdržel. Děkuji. Nyní přistoupíme k volbě komisí. Zapisovatele a ověřovatele, jako zapisovatel je navržen Jiří Dušek, jako ověřovatel zápisu navrhuji Lukáše Duška a Josefa Maška. Děkuji a nechávám hlasovat o zapisovateli ověřích. Takže kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Do návrhové komise výbor Sboru dobrovolných hasičů doporučuje následující členy: sestru Borovičkovou Vladimíru, bratra Šuberta Jaroslava staršího a bratra Lukáše Duška. Nechávám hlasovat o návrhové a volební komisi, která bude po dobu dnešní valné hromady pracovat v tomto složení. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Dalším bodem našeho programu je zpráva činnosti Sboru dobrovolných hasičů Příšovice za uplynulé období roku 2023, kterou přečte starosta našeho sboru, pan bratr Miroslav Novotný. Děkuji. Vážení sestry, bratři hasiči, vážení hosté, dovolte mi vás přivítat na dnešní valné hromadě Sboru dobrovolných hasičů v Příšovicích. Sešli jsme se zde, abychom zhodnotili činnost našeho sboru. Již za měsíc 15. února to bude 142 let, co naši předchůzí náš sbor pohostinství u Třešňáků založil.
Náš sbor má 56 členů, z toho 29 mužů, 14 žen a 13 dětí. Výbor pracuje na 11 členném složení. Bylo plánováno 12 schůzí a 12 jich proběhlo 80% účastí, proto bych se měli členové výboru zamyslet nad svou docházkou a její činností ve výboru. Zúčastnili jsme se dvou sezení okrsku Pěnčín a podzimního shromáždění představitelů sboru dobrovolných hasičů okresu Liberec ve Vlastibořicích, na kterém byl jeden z bodů projednáváno navýšení členských příspěvků ze 100 korun na 200 korun. A to za člena, jak dospělýho, tak ale i za děti do 18 let se bude platit od letošního roku 200 korun. Tento návrh byl většinově přijat. V měsíci lednu byla provedena každoroční inventura majetku a revize účtu. Byl zakoupen notebook a projektor s promítacím plátnem. Tyto věci byly zakoupeny z dotace, kterou jsme dostali a budou sloužit pro družstvo mladých hasičů a na školení výjezdní jednotky. V březnu jsme pořádali tradiční šibřinky a dětský karneval. Obě akce se vydařily a měly velkou účast. Děkuji za podporu obecnímu úřadu, všem sponzorům a všem členům sboru, kteří se podíleli na přípravách a organizaci. V jarních měsících jsme připravovali náš areál na Písečáku na letní sezónu. Provedli jsme nátěr střechy na hasičské zbrojnici. U příležitosti 145 sboru ve Svěnech jsme se zúčastnili okrskové soutěže jedním družstvem mužů. V letních měsících jsme zajišťovali sekání trávy v okolí zbrojnice areálu a zajišťovali jsme dodávku vody a chod areálu. Poslední víkend srpnu jsme ve spolupráci s obecním úřadem pořádali loučení s prázdninami a i přesto, že se akce přesunula z důvodu špatného počasí z neděle na pátek odpoledne, byla účast hojná. V září proběhlo posezení hasičské zbrojnici, která neměla moc velkou účast, a nábor mladých hasičů. Děti přišlo hodně a podařilo se nám složit další družstvo mladých hasičů. Poslední akcí loňského roku byl sběr elektrozařízení pro občany, výměna hlavních dveří a oken v garážích hasičské zbrojnice a občerstvení a asistence při rozsvícování vánočního stromku, které pořádá obecní úřad. Děkuji vám za pozornost a dovolte mi ještě jednou poděkovat vám všem za podporu a spolupráci a hlavně děkuji svým kolegům hasičům, kteří ochotně a dobrovolně na úkor svého osobního volna a rodiny věnují svůj čas hasičině. A úplně na závěr mi dovolte popřát vám do nového roku hodně zdraví, štěstí a osobní pohody. Děkuji za pozornost. Zprávu o činnosti zásahové jednotky si připravil bratr Jaroslav Ladislav Koše a zároveň budeš číst i děti. Mm-hmm. Takže zprávu o činnosti mladých hasičů zároveň vám přednese taky Láďa Koška. Výroční zpráva velitele jednotky SDH Příšovice. Dámy a pánové, vážení hosté, bratři a sestry. Vítám vás o nejsrdečněji na dnešní výroční valné hromadě. Dovolte mi, abych vás v následujících minutách informoval o stavu a činnosti jednotky naší organizace v uplynulém roce. Hasičská myšlenka bližnímu k pomoci vlasti k ochraně je hnacím prvkem zásahové jednotky a jejich činností vás podrobně seznámím v následující části své výroční zprávy. Stejně jako v předchozích letech je zařazena v kategorii JPO 3. Je tedy jednotkou s územní působností i mimo katastrální území zřizovatele, z čeho splyne povinnost zajištění čtyřčlenného družstva s dobou výjezdu do 10 minut od vyhlášení poprachu z místa své dislokace. V uplynulém roce naše jednotka provedla celkem 20 zásahů. Mezi největší zásahy patří zásahy mimo území naší vesnice. Jednalo se například 14.1. požár lesu v Grupo Antonin v Turnově, 20.1. požár truhlárny v Žehrově, 22.9. požár rodinného domu v Odolanovicích, 5.10. požár rodinného domu ve Svijanském újezdě a 10.10. požár firmy Utah. Činnost jednotky to nejsou jenom zásahy.
Je to i odborná příprava členů jednotky, výcvik, údržba techniky a objektu hasičské zbrojnice. V této činnosti je zapotřebí mnoho času a také lidí ochotných se podílet na této společné práci. V loňském roce se podařilo rozšířit naši jednotku o nové členy. Tento fakt nás může těšit. Pro zajištění fyzické a odborné úrovně členů jednotky se pravidelně provádí odborná a fyzická příprava. Dle ročního plánu odborné přípravy, a to po jednotlivých družstvách jednotky nebo u rozostálejších témat hromadně pro celou jednotku. Provádění výcviku není využívaný objekt hasičské zbrojnice. Součástí odborné přípravy jsou taky taktická cvičení, kterých jednotka v průběhu roku obsahovala několik, a to například požár mateřské školy v Turnově, požár zámku Hrubý Rohozec. Po celý rok pravidelně probíhala drobná údržba techniky a technických prostředků. Jak je vidět, práce v jednotce je sice velice pestrá a zajímavá, ale taky časově, odborně a fyzicky náročná. Z uvedeného vyplývá, že v uplynulém roce bylo provedeno členy jednotky velké množství práce, a to na úkor jejich vlastního volného času. Není jednoduché skloubit pracovní a osobní život s prací v jednotce a pro jednotku, která je zde připravena pro občany naší vesnice kdykoliv a téměř s čímkoliv pomoci. Celá činnost naší hasičské jednotky a její rozvoj a její další zlepšování ku prospěchu všech nestojí jen na lidských zdrojích, ale taky na dobrém finančním zázemí. Tuto oporu má jednotka ve svém zřizovateli a tím je obec. Obec Příšovice. Nelze si představit, že by bylo možno dosáhnout dnešní úrovně příšovických hasičů bez vřícného postoje naší obce a zejména pak bez toho, aby bylo vytvořeno odpovídací finanční zázemí pro naší činnost. Lze si jen přát, aby byla podpora ze strany našeho zřizovatele aspoň na takové úrovni jako doposud vzájemnému k oboustrannému prospěchu. Tímto jsem vás seznámil s činností Příšovického hasičského sboru v úplném roce a zároveň mi zbývá jen poděkovat všem, kteří se podíleli na práci naší organizace. To vše nebylo možné zejména bez podpory těch nejbližších rodiny a přátel, a za což jim srdečně děkujeme. Také děkujeme představitelům obce a spolupracujícím organizacím za veškerou podporu a spolupráci v minulém roce. Neumím opomenout všechny sponzory a příznivce našeho sboru, kteří jsou významnými pomocníci při naší dobrovolné činnosti. Zároveň mi dovolte, abych vám do roku 2024 popřál hodně štěstí, zdraví, úspěchů a rodinné pohody. Děkuji vám za pozornost. Zpráva mladých hasičů za rok 2023. V dnešním dni má SDH Příšovice 14 mladých hasičů. Schůzky mladých hasičů probíhají každý pátek od 16 do 17 hodin v naší hasičské zbrojnici nebo na fotbalovém hřišti. Letos jsme se zúčastnili jen s mladším družstvem. Starší nám odrostli, tak si musíme do začátku vychovat další skvělý tým. Sezonu jsme zahájili 15. čtvrtí soutěží v Dlouhých Mostech, kde jsme vybojovali druhé místo. Další soutěž byla 6. 5. březová, děti vybojovali 4. místo. První jejich soutěž s vodou. Další soutěž byla v Březině a ta už byla zařazena do Superpoháru, kde jsme skončili na 5. místě. Pak následovali Siany, 5. místo, Žehrov, 5. místo, Ploukonice, 4. místo, Olešnice, 4. místo, Sezemice, 6. místo, Hradiště, 4. místo a celkově jsme skončili na krásném 5. místě. Zúčastnili jsme se taky dvou nočních soutěží, a to na Žehrově a Sezemicích, a skončili jsme na 4. místě. Následovali Lažany, kde jsme vyhráli, a Kobyly taky na 1. místě. Zúčastnili jsme se celkem 13 soutěží. Zimní sezonu trávíme ve sportovní hale, kde si děti vylepšují svoji kondici. Nakonec bych chtěl poděkovat všem, kteří nám pomáhají. Děkuji za pozornost. Tak nyní dovolte i mě se svojí troškou do mlýna přispět, protože náš sbor reprezentuju ve sportu, které se říká TFA. Ráda bych vám o tom něco v krátkosti přednesla a seznámila vás vlastně, co ten sport znamená. Takže dobrý večer. Jedná se o sport jménem TFA. Tato zkratka Toadless Firefighter Alive v překladu znamená nejtvrdší hasič přes jir. Abych vám tuto soutěž maličko přiblížila. Startujeme v plném zásahovém oblečení, přilbě zásahových rukavicích s dýchacím přístrojem jako zátěž na zádech a někdy i s opaskou.
Celkově tato výstroj váží zhruba kolem 20 kg. Soutěžíme v několika kategoriích muži, ženy, dorostenci. Ženy máme buď bez rozdílu věku, takže 18 až nekonečně, anebo 18 až 30 a ženy na 30. Kam svým věkem spadám i já. Průběhu závodu bývají různorodé, ale převážně jsou velmi fyzicky i psychicky náročné. Závod většinou obsahuje roztažení dvou hadic B na 40 metrů, balení hadic B, přenos závaží zhruba do každé ruky 10 kg, přehazování traktorové pneumatiky, tažení figurími, někdy o váze 50, někdy o 80 kg a další disciplíny. Závod v průměru trvá 2 až 6 minut. Osobně jsem se zúčastnila v roce 2023 28 závodů po celé České republice. Soutěžila jsem ve třech ligách, a to Liga Severu, Královéhradecká liga a Pražská a Středočeská liga. Liga znamená, že se vám počítají body za umístění v dané soutěži a nakonec se vyhlašuje celkový vítěz dané ligy. Nejezdila jsem jen po soutěžích ligy, ale i dalších, například Jičínský hasič přežije, kde se sjíždí elita z celé České republiky, a ve velké konkurenci jsem si vybojovala čtvrté místo v kategorii ženy bez rozdílu věku. Dále Rychnov nad Nisou, první místo, Běleč, to jsou Jižní Čechy, druhé místo, Městec Králové, první místo. A ještě i my, TFKáři, děláme něco pro charitu. A to, že třeba v Královéhradecké lize, v posledních závodech, máme výběh na rozhlednu a veškeré startovné darujeme konkrétnímu člověku, dítěti, které peníze potřebuje na danou pomůcku. Letos to byl speciální vozík. Takže startovné na dávný závod je darem, kterým pomáháme nejen tomu dítěti, ale většinou těm rodičům. Nyní se dostávám k soutěžím v roce 2023. Závodila jsem v Lize Severu, kde bylo celkem 7 závodů a v mé kategorii ženy bez rozdílu věku jsem si celkově vybojovala druhé místo. Královéhradecká liga, zde jsem se zúčastnila 8 závodů, počítalo se nejlepších 7 a v mé kategorii ženy 30+, jsem si vybojovala celkově první místo. Pražská a Středočeská liga, zde proběhlo 7 závodů, počítalo se nejlepších 5. Zde také v mé kategorii ženy 30+, jsem skončila na celkovém prvním místě. Za všechny závody, které jsem se zúčastnila, to bylo 16x první místo, 6x druhé místo, 2x třetí, 1x čtvrté, 2x páté a 1x deváté místo. Celkově jsem najela po celé České republice 4694 km. Může to být víc, občas mě navigace zavede i tam, kam nemá. Tímto děkuji sboru za proplacení startovného. Je to velký pro mě velký plus, že prostě mi to startovní zaplatí. Do nového roku vám všem přeji hlavně pevné zdraví. Děkuji vám. Nyní bude následovat zpráva o hospodaření sboru v uplynulém roce 2023 a přednese nám ji pan Jaroslav Macášek. Finanční zpráva SDH Přišovice za rok 2023. Počáteční stav 1. lednu 2023 bylo hotovost 26 783, účet bance 749 154,87 Kč, celkem jsme měli 775 937,87 Kč. Příjmy v roce 2023 Šibřinky dětský kandelál 63 133, tržba areál 125 668, členské příspěvky 5760, sponzorské dary 8 000, recyklace odpadu 3050, rozsvědčení rám vánočního stromku 1002. Celkem příjmy v roce 2023 bylo 206 513. Výdaje v roce 2023, pronájem pozemku, to je areál Písečáku 3000,
Náklady na areál 22 917, valná hromada 14 080, hřezy pro děti 7 442, občerstvení 7 591, autorské poplatky žibřinka 1 862,19, dary 1 423, monitor, držák, sekačka 13 827,57, lopaty, násady, hrábě 2 477, daňové přiznání 500, rozloučení s prázdninami 1 860, to byla akce, kde jsme těch 1 860 prodělali. Oprava stříkačky 2 420, pohřební kytice 1 400, startovné 8 000, odvody za členské příspěvky 7 000, různé vydání 9 490, oprava sekačky, pěnidlo do Tatry 1 874, převod na spořící účet, ten jsme založili v únoru, aby jsme z těch peněz, které máme v bance, něco měli, tak jsme převedli na spořící účet 500 000. Závěsy do okolí ve zbrojnici 1829, nová uniforma 8033, pumpa, olej 1833. Celkem výdaje 820 858,76. Konečný stav k 31.12.23, pokladna hotovost 23 936, půjček bance 337 756,11, celkem 361 692,11. A teď spořící účet, na ten jsme dali ten počáteční stav 500 000. Úroky byly 18 324,71, daň z úroku 3481,71 a konečný stav na spořícím účtu je 514 843. Když sečteme účet běžný a účet spořící, tak celkem máme 876 535,11 korun. Ale to by bylo všechno, děkuji za pozornost. Nyní prosím revizora sboru bratra Lukáše Duška o přednesení zprávy o proběhlých kontrolách a revizích hospodaření za uplynulé období. Vážení členové sboru a hosté, po provedené revizi hospodaření sboru předkládám tuto zprávu revizora sboru. Dne 31.12.2023 byl stav pokladny 23 936 korun a bankovního účtu 852 599,11 korun. Po provedené fyzické kontrole dne 8.1.2024 konstatuji, že stav odpovídá částkám uváděným ve finančním deníku. Čerpání rozpočtu sboru v roce 2023 odpovídá schváleným záměrům, jak v oblasti příjmové, tak i výdajové. Evidence členské základny je řádně vedena a sbor má 56 členů, z toho 29 mužů, 14 žen a 13 mladých mužů hasičů. Členské příspěvky v částce 7 000 korun byly řádně odvedeny okresnímu sdružení hasičů Liberec. Výbor pracuje v 11 členném složení a během roku se sešel 12krát. Usnesení valné hromady, vyřízení podmínek a stížností bylo splněno. Z jednání výboru sboru byly pořízeny zápisy a dokumentace sboru je řádně vedena a uložena. O majetek je řádně pečováno, daňové přiznání bylo včas podáno na finanční úřad.
Po provedené kontrole doporučuji schválit hospodaření v roce 2023 jako řádné a současně doporučuji udělit hospodáři pochvalu za výkon funkce. Nyní následuje volba delegátů na valnou hromadu okrsku, která se koná 25.2.2024 ve Svijemském újezdě. Navrženi jsou starosta sboru pan Miroslav Novotný a velitel Ladislav Košek, takže prosím, kdo je pro? Ráda. Proti někdo? Jo, tak dva jste proti, výborně, děkuju. Jste se zdrželi. Jo, vy už jste se zdrželi, tak dobře, takže zdrželi se. Proti, nebo jste se zdrželi. Zdrželi, jo. Takže, já jsem taky zdržel. Ty jsi taky pozdržel, tak se pozdrž. Dobře, tak. Takže tři se pozdrželi. Tak, děkuji. Takže plán práce na následující rok 2024 řekne bratr Miroslav Novotný. Plán činnosti na rok 2024. Naplánovat plán výborových schůzí, uspořádat v měsíci březen šibřinky a dětský karneval, připravit areál na letní sezónu, pomáhat obci při zajišťování různých akcí a účastnit se v rámci okrsku hasičských soutěží a oslav. Uspořádat, pokud bude zájem, nějaký zájezd, to tady dáváme po každý, ale není o to nějak zájem, takže se žádný zatím uspořádal. Pak je tady i posezení hasičské zbrojnici, zgrilování nebo to, ale o to taky už v loňském roce nebyl moc velký zájem, přišlo pár lidí jenom, co byli pozvaní. Takže se uvidí. Pak zajistit potřebné školení výjezdní jednotky, udržovat hasičskou techniku celý rok a v letních měsících zajišťovat provoz areálu, sekání trávy v areálu a u hasičské zbrojnice a věnovat se práci s mládeží. To je vše. Tak, nyní otevírám diskuzi. Kdo z našich hostů by rád něco řekl? On za kušku. Tak, já bych vás chtěl tady přivítat a hlavně poděkovat za pozvání. Vyslechl jsem si výroční zprávy, které kopírují vlastně celorepublikový problém, což je úbytek členů. Nicméně vidím hodně pozitiva právě s prací mládeže. Tady bych chtěl poděkovat Ládě Koškovýmu. Určitě vnímáme i fakt, že tady Pavlína Dlasková se prezentuje obec, prezentuje hasičinu a myslím si, že i členové hasičského sboru mohou v tuto osobu nebo v této osobě vidět nějaký vzor. Vnímám to i z pozice člena Sokola, kdy je těžký ve svém osobním čase věnovat ten čas druhý jen veřejnosti. Takže velké dík za to, co děláte. I z pozice obce jsme velice rádi, že ta spolupráce takhle funguje a určitě budeme nápomocní a budeme podporovat hasiče dále. Takže hezký večer a děkuji. Pane Šich, pár slov. Jménem zahrádka z toho spolku tady příšujících kvalitech bych vám chtěl popřát. V letošním roce hodně zdraví, štěstí, spokojeností a hlavně, aby co nejméně hořel. A chtěl bych, hlavně zdraví vám přeju v tomhle ruce, hlavně všem, a hlavně, aby jste dobře reprezentovali tady naši obec. Děkuji. Má ještě někdo zájem vyjádřit z hostů svůj názor, nebo někdo navrhovat plánu práce nebo k činnosti sboru?
Takže ne. Než předám slovo návrhové komisi, chtěla bych předat... Co členové? Já jsem se ptala? I k činnosti sboru, jako jestli někdo má něco. Takže i z členů máte někdo něco? Nechcete? Dobře, tak děkuji. Tak, dobře. Máte kliku. Ještě než předám slovo návrhové komisi, chtěli bychom předat malý dárek našemu členovi, který v loni oslavil své životní jubileum. Poprosím pana bratra Vladislava Šťastného, aby sem přišel, prosím. Pane Šestý, nevím, kolikátý jste měl jubileum, ale... Taky, díky, jo. Tak, nyní poprosím předsedu návrhové komise se svou paní Borovičkovou o přečtení návrhu na usnesení z dnešní valné hromady. Návrh usnesení z valné hromady sboru. Usnesení valné hromady sboru dobrovolných hasičů Příšovice konané dnes 13.1.2024 v restauraci Jln Příšovice. Valná hromada sboru dobrovolných hasičů Příšovice po vyslechnutí zprávy o činnosti a hospodaření za daný rok, zprávy revizora účtů, plánu práce na další rok, návrhu rozpočtu, diskuzi a připomínkách přijímá následující usnesení. Za prvé, valná hromada schvaluje zprávu o činnosti a hospodaření za daný rok, zprávu revizora sboru, plán činnosti na další rok 2024, hlášení o činnosti za daný rok, členský příspěvek na rok 2024 ve výši 200 korun za člena bez rozdílu věku. Usnesení z valné hromady sboru konané dne 13.1.2024. Valná hromada volí delegáty sboru na valnou hromadu okrs Miroslava Novotného a Ladislava Koška. Valná hromada ukládá výboru sboru zabezpečit pravidelnou činnost sboru tak, aby byly splněny úkoly stanovené dnešní valnou hromadou, obsažené v dnes schválených dokumentech. Za druhé, uhradit OSH za členy příspěvek na činnost v další období ve výši 200 korun za člena bez rozdílu věku. Termín pro odvod příspěvku na činnost je do 31.1. daného roku. Zpracovat plán činnosti sboru na další rok podle vznesených a na schválených námětů a připomínek. Vyhodnotit diskuzi z valné hromady. Zabezpečit účast představitelů sboru na jednáních okrsku a shromážděních OSH. Plně využívat k činnosti informačního zpravodaje OSH a webových stránek SH, a jeho pobočných spolků. Všem členům sboru aktivně se podílet na plnění jednotlivých úkolů stanovených plánu činnosti na daný rok. I nadále podporovat práci výboru sboru a získávat další členy za členy sboru. Uhradit členské příspěvky do 30.6.2024. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. Chce někdo návrh na usnesení doplnit? Pokud tomu tak není, nechávám hlasovat usnesení ve znění, v jakém je přednesla předsedkyně návrhové komise. Takže kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji.
Tímto je oficiální část dnešní valné hromady ukončena. Následuje volná zábava a malé občerstvení. Přejeme vám dobrou chuť. Děkujeme.